Dobrý den, rviťáci. Dneska se podíváme na to, jak nakreslit velmi tlusté čáry v půdorysech a ve 3D na kleštinách. Česko je dáno normou zobrazovat v půdoryse seříznuté hrany na kleštinách velmi tlustou čárou. Dnešní video vám ukáže kompletní postup, jak vytvořit rodinu kleštiny, tak aby tuhle normu splňovala. Přeskočím první fázi nakreslení základního tvaru rodiny a přesuneme se rovnou k seříznutí hran. Začneme v předním pohledu. Hrany seřezáváme pomocí referenčních čar. Referenční čáry nakreslete přesně od bodu, kolem kterého se bude čára otáčet. Přidejte úhlové kóty, které kótujte od referenčních rovin k referenčním čárám. Každé kótě přidejte samostatný parametr úhlu přes štítek. Referenční čáry jsou potřeba zapnout k bodu otáčení ve dvou směrech. Ke správnému zamčení bodu použijte předvýběr pomocí tabulátoru. Otestujte otáčení referenčních čar změnou hodnoty úhlu. Pro obě kóty otestujte zvětšením a zmenšením hodnoty. Vytvořte nové referenční roviny, které budou sloužit jako hranice ořezové geometrie. Uzamkněte vzdálenost těchto referenčních rovin, například na 1000 mm od bodu otáčení. Tímhle postupem si zajistíte, že při změně délky kleštiny se ořezová geometrie nerozpadne. Nyní už je čas na vytvoření ořezové geometrie pomocí dutého tvaru vysunutí. Ořezovou geometrii uzamkněte k referenčním rovinám a referenční čáře. Postup opakujte na druhé straně kleštiny. Ořezové geometrii je potřeba nastavit hloubku. Přepněte se tedy do půdorysu a zarovnejte hloubku ořezové geometrie s referenčními rovinami. Postup opět opakujte na druhé straně. Vytvořte si vlastní podkategorii pro čáru zobrazující seříznutí. Na kartě zpráva pod příkazem styly objektů si vytvořte novou podkategorii pro velmi tlustou čáru. Čára se seříznutou hranou se vytváří ve 3D příkazem modelová čára. Nezapomeňte vybrat správnou podkategorii pro čáru ve vlastnostech a vyberte rovinu umístění modelových čar na seříznuté hrany. Změňte viditelnost modelových čar, nechejte zobrazení čar pouze v půdoryse a zrušte zobrazování čar v hrubé úrovni zobrazení. Otestujte vaši kleštinu zvětšením, zmenšením, změnou sklonu seříznutí, tak abyste si byli jistí, že se geometrie nerozpadá. Kleštinu nyní můžete nahrát do svého projektu nebo šablony.